začíná mi být fakt jako blbě od žaludku. Jako fakt začíná mi být blbě. Nedělejte to doma tohle. Jo, a tady já Moutinu, Ježíši Kriste! Protože ano, dámy a pánové, mám tady něco v téhle misce! A tímhle budu trpět jako prase! Ty vole, to smrdí! Úplně cítím, jak mi to rozežírá nosní dutiny. Ještě vám to neukážu, ale za chvíli to uvidíte. Čau to lidi, tady jako Destro, vítám vás u nového videa ze hry Brawl Stars. A dnes to bude najetý jako prase. Takže klikej na to červený tlačítko pod videem, jestli to ještě neviděl. Ať jsi na telefonu, tabletu, počítači, televizi, u rodičů, v obýváku, klidně zaklikni to červený tlačítko pod videem, prostě odebírat dole, jo? Let's go. Dnes nás tady čeká obrovský push a zároveň challenge. Mám tady takovou obrovskou mísu. A za každou smrt to budu muset sežrat. Čuchni si, Spajku! No, jo, je to tak. Hello, hello, hello! No, ale tebe hrát nebudem! Je tady totiž Clancy Man! Máme tady tu oferku, kterou jsem ještě nestihl vybrat, takže dámy a pánové, dneska to bude jasný, dneska bude jasný, v jakým skinu půjdeme hrát. Tady máme powerpointy, kterých je úplně brutál a doufám, že už za chvilku ty powerpointy zmizí a budou mít určitý cap. A tady máme samozřejmě gemíky zdarma díky tomu, že jsme si kupovali tuhle oferku. Díky moc všem, kteří jste si kupovali tuhle oferku s kódem Destro a podpořili jste mě tím v tvorbě. A když budete cokoliv kupovat ve hře, tak mějte prosím kód Destro v jakékoliv Supercell hře i ve Squadbusters, plno vás mě podporuje, takže vám za to moc děkuju. A teďka high stakes Clancy, jdeme na to, let's go, je to tady, kámo. Takže tento skin bude na dnešním puši. Ko, Destro, máš ho tam? Clancy, kde pak si? Tady, mám ho už přes 500 trofy a dneska to bude o tom, ať ho pušneme na litr na 1000 trofej. Normálně chci dneska vidět vlevo nahoře 55555, což je asi v solu jako nereálný, ale pokusím se. Ještě víc je to nereálný tím, co mě tady čeká. Protože ano, dámy a pánové, mám tady něco v téhle misce a tímhle budu trpět jako prase. Vzal jsem si asi větší misku, než bylo potřeba, protože je velká jak moje hlava, kámo. Smrdí to teda rapidně. Ale přátelé, abyste viděli, mám tady mostní příšery, které jsou v nějakým kyselým čímsi, mělo by to být kyselý jako hovado. Ještě jsem neměl ani jednu, ale smrdí to. Kámo, smrdí to tak, že prostě i když jsem to měl od sebe dál, tak je to hnus. Jsou tady nějaký chobotnice? Tady mám třeba kraba. Co toto, kámo, mi připomíná Corneliuse z nějakého důvodu. Corneliuse není mořský, takže tam na nás čekají spíš chobotnice a nejspíš samozřejmě krab neboli Clancy. A jo, je to i dost těžký, je tady nějak půl kila bonbonu, je tam několik pytlíků naházených dovnitř. Za každou prohru ve hře musím sežrat jeden tady ten bonbon. Doufám, že mi nebude špatně. Prosím. Tak takhle už to nasávat nikdy nebudu. Ty vole, že z toho zabolelo břicho. No, dávám to bokem, protože to fakt smrdí. Nevím, jak to bude chutnat, uvidíme. Tak jo, nevím, jaká je tam mapa, ale... oh my god, to není úplně optimální na Clancyho, když potřebujeme prostě nastakovat ten začátek a pak to drtit. Nejspíš si budu chtít vlastně změnit i ten gadget, je to Star Powerku, uvidíme, jak se mi s tím bude dařit, ale prostě potřebuju top 4. Potřebuju pushovat a být top 4 stále, abych tady se nedoblil dneska. Tak, máme tady první dvě bedny. Přijde mi, že nikdo za náma tady nechtěl jít a nejspíš tady na tuhle mapu budu chtít i být rychlejší v keřích. No, uvidíme. Uvidíme, jak se nám bude dařit, potom to asi budu muset na vyšších trofejích měnit. A tady někdo po Gailovi šel ještě. A netrefil jsem ho. Ale pojďme, budeme ho trošku víc zahánět, protože tam po něm ještě střílí ze spodu. Tak to schytám spíš já, ty kráso! Ale top 4, tady by to ještě mělo být easy, jsme na 500 trofejích přece jenom, ale čím budeme stoupat vejš, tak tím to bude horší, takže já jdu makat, ať jsme co nejdřív nahoře. A vy tady určitě na tohle video dejte like, pokud chcete více takových bláznivých pushů, challenge u pushování a zároveň nás čeká trošičku něco ulítlejšího. Vy o tom víte, plánuju to, nebojte, myslím na to. Ty chceš týmovat tady na 500 trofejí, vy jste se úplně zmátli všichni, ne? Kámo, klid Destro, dejchej. Nádech. Výdech, prostě na 500 trofejí se přece nebude týmovat, Ježíši Kriste. Ty jsi jako kdo? Aha, ty jsi Arty. Ty jsi Arty, se kterým já můžu fightit. Trefí tě tam někdo? Tam mi někdo přece měl bejt a sundat ho, ne, když má tak málo životu. Au! Počkej, já mám ultinu, už se toho nebojím. Týpek se jmenuje Harry Potter. A brrrr. Nice, ta ultina je ulet, i mě to strašně chybělo za něj. Načteme si shield. Dámy a pánové, kdo pak je ten poslední? Jakože za chvilku mám načtenou ulti, ale to bude někdo asi na dálku, když čeká v keři nahoře. No nic, musíme jít. Nejspíš bude někdo střílet na dálku na nás. Jep, je to Crow a má 10 powerů, tak to jsme v prčicích. Jsme první! Jak se mám, ty, co tam to
ultinu narval. Let's go! Piperiny, kolti. Tohle bude čím dál tím horší, si myslím, na větších trofejích, protože ta mapa je docela open a to není dobrý. To není dobrý, to není dobrý. A já ten power chci. Oj. Do prčic, kámo. Já jako si přijdu, že na 500 trofejích si ještě moc vyskakuju a teďka mě to stálo 6. místo. Nejradši bych klikl rovnou na play again, ale vím, co mě čeká. Teda vlastně vůbec nevím, co mě čeká. Přísahám, mám tady úplně na všechno. Neskoušel jsem ani jednu, nikdy jsem tohle neměl, prej je to kyselý, tak jdeme na to. Tak dáme tu chobot. Proč je těch chobotnic tolik v kuse? Nechci jít víc, chci jenom jednu, tak, puste, nádhera. Já nevím, jestli to vidíte, jo, takhle krásně zaostřený. Ono je tam toho posetýho docela dost, jako. Mám tady krásně zeleno-žluto-červenou, či trošku oranžovou chobotničku. Já se teď modlím za to, aby to nebylo tak jako extrémně, jak takový ty nejvíc saur vybuchující věci, protože zdechnul bych tady dneska, abych to musel se... Jakože, není to tak, jakože není to tak jako extrém kyselý, kyselý to je, ale je tam toho hrozně moc. Kdyby to byl takový ten bombonek, prostě jak třeba joja, že jo, to mám sežraný hnedka, ale já to nemůžu sežrat, jak je to velký. Kyselý to je, jakože by to bylo úplně výborné, že se taky říct nedá, ale nejhorší je, že představa, že bych toto měl sežrat jako víckrát. Obávám se, že budu potřebovat hodně vody, protože to je přesně takový ten případ toho, jak si do toho dáte do pusy víc, tak se vám úplně orosí, nebo jak to říct, ne orosí, ale o pupinku je celá držka, nebo je to dobrý. Ne! No! Kámo, s tím klencím se prostě dobře nedrtěj, bedny. Co to je? Tady jsou nějaký malý ryby v tom, já jsem si toho nevšiml, ale je tam nějaká... Toto je co? Hej, kámo, jestli z toho chce číkat. A to je takový to, když se vám chcem číknout, tak mě se teďka navolalo třeba 4x, 5x, nevčko. Tady nějaký je divnej, velký delfín, ale zjistil jsem, že mezi těma chobotnice, já jsem myslel, že to jsou chapadla, je taková menší rybička. Takže už teď vím, že asi začnu tady tím, protože budu muset takticky. Těch rybiček tam není moc, jsou tam spíš ty chobotnice, takže je to kyselý. Ale chtěl bych říct, že musím tady těma začít a snažit se víc, protože, kámo, jestli sežeru jenom půlku téhle půlkilové misky, tak se dobliju na videu. Musím se držet uprostřed, aby mi nedávala ty hity. BAM, yes, kámo! LOL, kámo, yes, ty jsi taky už jsou potom lepší. Oh my god, not good. Ulti, já jsem pátej, ty Jako jo, sice mi na 5. ranku to dává plus 2 trofeje, protože jsem ještě dole. Nechápu, jak prohrám tolikrát na začátku, ale slíbil jsem, jenom top 4 nežeru. Z taktických důvodů odlepuju. Já jsem myslel, že to je ryba, ale teď to vypadá jak koník. OK. Z taktických důvodů beru tady tohodle. Hej, moje taktické důvody asi budou... Ono jich tady fakt moc není, protože čupte na to, já jsem si třeba myslel, že jich tady je víc, ale ne, tohle je chobotnice, takže ta barva stejná, tady není jako, ta barva stejná tady jako je víckrát, ale vždycky to není teda ten koník, asi je to koník, ne ryba. Nejdeš třeba dobu. Co mám udusil teďka, až tam jsou ty kousky kyselí a tam mám se to nadechlo. A chtěl jsem kouknout, deší ten reload one ammo. Já nevím, jestli to náhodou tady na tu mapu nebude lepší, kámo. A tady to reloadování ama, asi začnu s těma třema tokenama. Fakt to bude lepší a zkusím to teďka úplně přehodit, fakt přehodit úplně. Tak jo, máme na sobě 3 tokeny, to vidíte, to vpravo jak tam máme. Oh, já jsem se vlastně dešnul, ježišmarja, já jsem si chtěl ten stakovat, ale já jsem se dešnul, tak počkej. Let's go, dobrý, zatím to naše přehození vyšlo krásně. Not good, vím, že je teďka tady mnohem víc postav. A že tady ještě někdo vešel jiný než ten El Primo. A jo, to přesně byla Lilina. Potřebujeme ten druhý stack. Oh, to je víc než jasný, a kámo, ty jsi na ho přišel zadarmo dát, let's go. On to mysnul jednou a říkal si, jo, pohodička, ale ne, já jsem tady, kámo. Co? Je tady někdo? Jo, je tady Fengoš. Fengi, dobrý, už jsme byli ale top 4. Fuj. A jdeme na tebe, pom. Yes, baby. Tohle vypadá dobře. Oni se mlátili a já se teďka vyberu. Oh my god. Dobře, klid. Já ho jdu uhnat, týpka, prostě. Jo. Já jsem se chtěl dešnout tobě a jo, mi to vyšlo! Tutina!
On se na mě nemohl ani přitáhnout, kámo. Dobrý, dobrý. Jako ještě přemýšlím nad tím, že bych si změnil díry, ale ono je to prostě takový, že už hraju s tím damagem, už hraju s tím shieldem a nechci se toho zbavit. Možná bych si nejradši dal speed a dal bych si nejradši ještě i další gadget, ale... Pojď, yes! Jak jsem viděl, že když tam jeden hit, tak jsem ji načte ulti na kámo, tak to bylo klač jako prase. Ale zároveň nám to načetlo i druhej stack, kámo, tady těch peden. Ježišimaria, to by mělo být jednodušší, když mám ti dva stakovače. Já jsem trefil do něj, potřebuju tu bednu, a ještě jsem to trefil do něj, nice, nice, nice. Ne, nechoď po mně. Víš si pro ty bedny na střed radši. Jo. Jo, a tady dám ulti, Ježiši Kriste! To, co jsem udělal, kámo, tak to bylo OP jak hovado. Já mám pocit, že tady ještě někdo v tom keři je, ale myslím si, že se nebude bát. Jo, Karl byl vlevo nahoře, možná to byl on. Tak kámo, tak ten se nechal nachytat na spray. A dobrý den, dobrý den, dobrý den, hoďte ultinu. Ne, dobře, čekal jsem, že bude ulti na střed, ale nebyla. Přijde za chvíli, A tak přišla ultina teď a nice! Život bez těch bombónů je hnedka lepší, ale kámo, musím se soustředit, abych nedostal další. Mortis jde po ní, to je dobrý. A nebo jde po mně, to je ještě taky lepší, když ho takhle doděláme. Vezmeme si zatím další bedny, než ona přijde. Ok, takže Jean tady s Mandinou začali týmovat. Tak už nejsou kamarádi, A já tě tady... Kamo, jenom jak mě přitahoval, tak jsem viděl tu pětku. Dobře, nebudu teď posedat, nebudu hledat dalšího toho, vidím tady chobotnici, jdu si dát chobotnici. Kamo, je fakt hrozně velký, to budu hrát celou hru. Ty bedny bych potřeboval, bro. A jaký probíhá fajtík? Aha, už má 5 powerů. Ale, berem. Já jsem to furt nedožral. Ta hlava té chobotnice je moc velká, kámo. A vnímejte to, jak velkou mám hlavu já, jo? A jak je velká ta miska. Kdybych to dal někomu z vás, tak to žerete půl dne ještě. Kámo, jak mám víc těch powerů, tak to budu rašovat prostě. A nebudu se s tím štvát. Jsem na malých trofejích, tak to tady budu přece drtit, ne? Jasně, oni se budou drtit mezi sebou. Tak kudy to bude? Tudy? Ale Otis, nazdar, kámo. Je to furt OP. Jako, kolik toho bylo? 5? Už mi začíná být tak jako divně v držce a v krku, to není dobrý. Musím to proplachovat vodou, jinak bych tady zdechnul, kámo. Jak jsem žral většinu té minulé hry, ten bonbon, tak to nebylo good. Ojojoj, to je Cordelius, to nechcem. Ježiš, Mexka našla Mexku a já půjdu po Mexce, protože je tam Cordelius. Ojoj, Korde, relax bro, relaxuj. Plutimujete nebo co to má být tohle? Jsem na větší dálku jak ten Cordelius, takže v tomhle by to mělo být dobrý, ale zase pomalej načítám útoky, což není dobrý. Jo, kámo, pomlaďte se tam, Mexka to schytá, nádhera, to tam musí schytat, kámo, to není možný. Yes, kámo, já jsem outplaynul s klencím Cordeliuse, Cordelius, který měl 7 powerů a já jsem měl snad jenom 1. Kámo, let's go, tak to je nejvíc OP. Ty jsi se vám to ugrcal. On chcípl, já jsem mysnul ultinu. Musím dočovat, yes, kámo. Dočema jsem si vyhrál. Možná bych to vyhrál i tak, ale bylo to nebezpečný, kdyby mě dal ty hity, tak bych byl hodně low. Dva se mlátí a třetí se směje. Kam pak si šla? Asi do keře. Jako jak Lily najde, nač se ulti, tak jsem tuhej, ale já potřebuju stakovat. Ona myslela ultinu. Ulti! Kamo mě skočili nám. No comment. Já nevím, kolikátý to je, jestli 5. nebo 6., ale moje břicho mi říká nejest to. A to jsme podle mě teprve jako na začátku. Vidím tady toho Cordeliuse, který jsme předtím sundali, tak si ho dám jako takovou odměnu. Prostě nejsou to malý bombóny, kámo. Škoda, že tady nemám nějaký malinký na přirovnání. Tady zasifil podložku. Není to dobrý. Ach, to je až rád. Je to moc velký. Au. Jsem mrtvej.
Tak co to bude, dnešní menu? Měl jsem už toho kraba. Čím teda to? Tam je reálně samá chobotnice. Takže na ně bude břicho trochu. Nedělejte to doma tohle. Nedělejte to doma to, že se budete přežírat bombonama, jo? Tak, darec. Kámo, já se musím napít. Teď se já jako chilluju, protože 4 poslední lidi, takže když mě zabije ten sedmičkový mortis, tak mi to vlastně bude úplně jedno. Bom, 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 bom. Já už jsem se nastakoval, oh yeah. Takže seš tu, hej, oh yeah. Jsem si myslel, že je tady stále někde nějaký Gale, ale ona si chcípl, když tam zadával ty killy, takže dobrý. Začíná se dít taková ta nejhorší věc, co může. Znáte takový to, jak se přejíte hrozně moc sladký, ono prostě kyselýho, jak vám to začne leptat a tak jakože dělat takový to v tom krku, tak to se mi přesně začíná dít. A tady probíhá nějaký fight. Ty neprojdeš dál! Nice, nice, nice. Healujeme, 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 než přijde. Tak, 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 tak. Kámo, let's go! Borez mě trefil, ty krása, mám jsem chcípl. Chtěl jsem říct, že vím, že někde je kit. A to, že bude devítkovej, tak to jsem opravdu nečekal. Ježíš, pardon, omlouvám se, to jinak nejde. Prostě to jinak nejde, jak toho žeru tolik. Negrgejte, buďte slušní, nepřežírejte se, tohle je jenom v rámci challenge. Kamo, že bych ho úplně rašnul, že by to nečekal. On, po něm určitě ještě půjde někdo ze spodu. Aha, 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 aha. Teď nemá ultinu. Let's go! První místo, myslím si, že jdeme přes 600 trofy, náschle. Jesse a James. Já s tebou nebudu týmovat. Ono má docela damage, kámo. Beru zpět, budu s tebou týmovat, budu s tebou týmovat, budu s tebou týmovat. Ne, nebudu s tebou týmovat. Pojď ještě jeden hit. A ne, bože. Ta tureta ti tam nepomůže. Ta tureta ti tam nepomůže. Yes. Tak možná pomůže. Chci ten power. Ty krávo, teďka ale nám tady toho, bohužel. Teďka nám bohužel tady tohohle, protože, on to mysnul, takže ho možná dám. Ježíš, on si dal ten, kde? Ne, já jsem to mysnul, on se dohýluje. Možná ne. Jasně, kde se. Jak se mi kámo sundal Fink s ultinou, Lily s ultinou, já jsem to prostě vyďukoval. Mám takovou radost, že nemusím nic žrát. Máme tady star powerky, podle mě tady teďka budou 2. Yes, je to tak! 500 coinů! Přijde mi, že každá hra začíná grgem, omlouvám se. škoda, ale máme z toho aspoň power up. Kámo, ty tady toho máš. Tak. Ne, že mi to vzal. Tam jsem měl dash note. Ježiš. Nic, já jdu asi pryč normálně. Dočnul jsem ten jeden, ale měl jsem na sobě 2 dotky, jak od Byrona, tak i od Crowa. Mně prostě přijde, že ten klec je hrozně pomalý na movement speed. Já si asi fakt musím prostě vzít tu speedku. Cože, kámo? To jak se vydrtilo. Já nechci být pátý, hlavně nechci být pátý, mám tady bibinu vlevo. Kit má ultinu, nevím, na koho to bude házet, ale už podle mě dávno měl jít na tu maxku. Už dávno měl jít. My spolu začali týmovat teď, ne? Až srandu, kámo. Dobrý, ta bibi se tam snaží healovat skeři, ale to jí nepomůže. Takže dobrý, 4. místo máme secured. A nic, pošlu to tady do té, ať máme ještě víc trofejí. Tam nebylo asi možná lepší východisko, tam ten kit hrozil ještě, že to schodí na mě a byl bych rychle dole. Tohle asi není dobrý fightit s Edgarem. Já tady v té hře jako bych nebyl. Prostě tam je Cold na dálku, je tam skákací Edgar, je tam skákací Kit. A já nechci hrát další chobotnici. 5 lidí, 4 lidi, 3 lidi. Bam, bam, bam. Nic, zatím budu pušovat dál. Ultina, kámo, to je damage jako prase. A navíc poslední. Dočnout. Takhle. Tak, ne. Je furt na větší dálku, musím trošku blíž k němu. Dočuju docela dobře. Tak, dodělám si štít a půjdeme na něj. Rovno to dočuju. Pojď. Ne, já jsem tu ultinu měl dřív. Jo, kámo, já jsem šel dál, no to lítalo směrem na něj, já jsem myslel, že dá ultinu, ale je dobrý. Teď se mi daří. No! Ty krása, tak to byl nejvíc play!
zoufalej, kámo. Já jsem se snažil jako takhle chce odpočítat, říkám, už tady asi bude. Poslal jsem ta tultinu. A zrovna to bylo v ní, kámo, tady je další fight, toho bych mohl využít nějak. A bam, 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 tady máme dalšího. Hola, holení. Ne, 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 uá. Kámo, tak to je v prčících, to jsem mrtvej, to jsem tuhej, ne, nejsem tuhej, lol. Počkej. Ona má ultinu. Ona nedala ultinu správně. Dobrý, aspoň jsem hitl jednou. A my jsme tady z těch fightů na třetím místě. Bože, já nemůžu skákat, kámo. Mě je fakt blbě normálně. Shelly, zabila kolet. Nemám skok a jestli má Shelly ještě jeden gadget na dálku? Tak jsem v prčicích, přesně tak, jak jsem říkal. Nejsem v prčicích. Je tady nějak moc brawlerů. What the heck? Proč šel po mně? Tak jste totální nebo co? Jsme osmí a to znamená jedině. Jako upřímně vám teď řeknu, je mi blbě, když tady skákám a jak tady z toho brkám, jenom k tomu čuchnu a navaluje se mi, kámo, a prostě tohle jsme ještě neměli, ne? Tak tu zelenkavou, teda modrounkavou. Dobře, beru chobotnici a říkám, tady po téhle chobotnici hledám ty malý. Nevidím tam ani jeden, ale musím tam nějaký potom najít, protože je mi z toho fakt na grcku. To je když šel talentu, kámo. Teď jsem další dobu nic neměl. Kyselý, není to dobrý, jsem chtěl zhubnout. Ne, musíme se jít nasakovat tady na toho broka. Musíme se staknout na něm. Jo. Tak, stakujeme broka. A kit ho zastakoval. Kámo, těch kitů je tady víc, já jsem se neměl proti komu hraju. A je jich tady očividně moc. Až teď jsem dožral tu chobotnici, kámo. Až teď jsem jí dožral. Přátelé, já vám něco řeknu. Já si k tomu jdu sednout. Ahoj! Já jsem si sedl a je mi ještě hůř. Ne, on mě trefil. Jsem mrtvej, jo, jsem mrtvej. Trefil jsem Erika. A Erika trefil krokodýl, teda. Jo. Udělal. To bylo brutální. Já jsem krabík u vody, nikomu nic neudělám, nechte mě mít. Jo, kyt někoho sundal, top 4, nemusím žrát ty hov... Kdo žije v kaktusu na dně moří? Ne, bananasu! Zase dva kyti! Jenom by bylo jasno, tak dneska tady vidíte úplně každou hru, každej fight. Nebo každej fight asi nějak prostě každou hru, aby tady nemyslel jsem nic. Abyste viděli všechno, no, všechno, co tady má být. Je tady někde jedenáctkovej kit. Jsem mrtvej. Možná ne. Kraso. Ježišmarja. Já nebudu pátej, protože scípne Feng a já se tady staknu a... OK, tady už jsem byl brok. Max ke. A proč se nehýluju, aby jsem tady jako úplnej šlin. A vyhráli jsme. Třikrát kyti! A je to Clancy! To je snad první Clancy, který jsem potkal! Co chceš jako s tou ultinou udělat? A hlavně, na mě jde Colt z druhé strany. Jsem tu hej. Teďka dá ultinu. Ne! Proč tam bylo tolik lidí? Ty se to spolkl celý. Bože, chci děti, já to skočím. Ne.
Nepůjdu. Nepůjdu, dokud nepůjdeš ty. Nepůjdu, dokud nepůjdeš ty. Nepůjdu, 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 dokud nepůjdeš ty. Ajaj. Jsme se chytili do malé pasti. Sakryš. Týpek jde regulérně po mně. Takže ho tady aha, chcípl. OK. OK. Nani? Nani mě netrefil. Bam. Soudlže si nevytěžím lepší místo. Bam. Pem? Pem jde po hmyzu? Jdeme zahánět hmyz. Ne? Tak jsem mrtvej. Jsem mrtvej! Proč jdou oba po mně? Já toho morci se bohužel nedám. Takže od něj můžu tak maximálně zdrhat. Hej, tak já jsem teďka byl myšlenkama úplně pryč. Já jsem vůbec neviděl, že má 7 nebo 8 poweru. Na zdraví. Já už tam nevidím žádnou chuť, ani jako předtím. Ale je to ještě čím dál tím horší, kámo. A já se jako fakt nechci poblít na video. Oh, mám killa. Teda ne. Byl někdo jiný. Oh my god. Tak tohle bylo hodně close, kámo. Musím tady opatrně, proč je tady na středu týmu je Bibi a Piper. A oni tam teďka momentálně zahánějí Colta někde v tom rohu, což je dobrý. Což je dobrý, takže tohle by nám mělo přijít, přivést určitě top 4. Yes, je to tak? Je to tak, uvidíme, jestli ta Piper teďka bude chtít po něm jít, ne? Očividně ne, ale jestli ta Bibi sem přijde, kámo, tak ji rozsekám. Aha, dobře. Dobrý. Dobrý, mě trefí, kámo, ale dal jsem top 3. Pajku, moc se omlouvám. Tohle bylo ultra close. Mám špatnou a dobrou zprávu. Ta dobrá je pro mě, že je tady ještě rybička. Ta špatná je, že už jsou tady jenom dvě. Nebo jestli je to koníček, já nevím, kámo. Ale prostě ty malí jsou tady už jenom dvě. A já si fakt nedělám srandu, mě začíná být mega blbě. Už i ta malá rybička každou, kterou sním. Mám úplně překyselený břicho. A už to není, už to nechutná. Už to, ne. Blbej Cordelius, který tady musím žrat, i když není z moře. Aha, dobře, I got it. Tak, krása. A teďka jde Bibi na holení ultina. Práško, já mám třetí stack? To jsem neměl moc teďka v tom hraní. Ale na tobě ho rád využiju. Krásně. Pome, jak to vypadá krásně ten skin, když je nastakovaný, kámo. To se mi líbí. Měnící skiny se mi moc líbí. Oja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 j
Okej. Moc cukru, moc cukru, moc cukru je. Okej, okay, Piper down. Ježíš, vy jste ztratili Piper, vy jste týmovali ve třech, že? Mně to je úplně jasný, kámo, tam byla velitelka Piper a Tara s Jeanem a prostě jsem to rozsekal. Okej. Okay. Tak ten měl jasný cíl, kámo. Skočím po tom, co vidím, akorát teď nevím, co budu dělat. Bylo by dobrý udržet toho Leona tak, ať se nezačne healovat. A ulti no. Ulti no. Ulti no. Ulti no. Dobrý. Kazanan Metin? Já jsem pasil Metin, když jsem byl malej. Docela divím, že se mě ten Mortis... Wow, že se mě ten Mortis bojí, protože... Myslím si, že na tom nejsem jako úplně dobře proti němu. Ajajajajajaj. What the heck? Týpek normálně střelil směrem, kam jsem šel dešem. No tak to je GG. To je GG, kámo. To je GG. To je GG! Poslední! Protože tady je pak. Takhle barevná chovodnice. Takhle barevná chovodnice. Tak jo, pod jednou tou chovodnici byla poslední, to je fakt last. Pak nás čekají takovýhle... Mě začíná mega ale bolet břicho a chce se mi jít na velkou! Vidím tam kita, Cordelius, not good. Já tady nemám žádný bedný. Lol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 . Kytíček. Bude chtět jít po mně. Dostane ultinu a hned mě zabije. Takže já jdu pryč a zdrhám. A už má ultinu. A jsem mrtvej a je 8 lidí. A je 7 lidí. Jsem tuhej prostě. Lehce jsem ho zahnal. A lehce mám šanci utíct pryč. Ale moc pod... Jakože... Ne, proč jsi šel, jak mě, proč?
útočíš na mě! Jsem zdrob předtím kyt... Dobrý, tak tady máme poslední. Pokojní. Už mám úplně rozdrcenou držku vevnitř. Jasně, to jsme tady potřebovali. Nice, Leon. Tak to jsem docela vychytal a teďka tady probíhají fighty na středu a už jsme top 4. Oh my god! Já bych chtěl použít tady toto, protože je to modrý. Tak co je tady někdo? Asi ne, protože proběhl kill. A nejspíš byl na vrchní pozici. Kde pak seš? Mikuláš. A on sakra ztratil plášť, protože je to Santa Claus a je to v prčicích. Ty kráso, tak teď se mi mega navalilo. To bylo nechutný, pardon. Omlouvám se všem. Okay, not good. Not good. Ježiši, běžte do prčic, kámo. Teď musím nastřet a jsem tady vulnerable. Jakože chápeme se. Používám úplně těžký anglický slovíčko. Já myslím, že tady je Crow. What the heck? Vulnerable, jakože někdo je český, jakože jsem zranitelný. Jdem za stěnu, je tady Jean. Má 5 powerů. Ne, zabili nám Clancyho. Mr. Krabsy, kde jsi? Tady nikdo není. Nikdo tady není. Já tu mám svůj kaktus. Sigma. Borec je Sigma. Jseš Sigma nebo jako ten tým Sigma? Asi jseš Sigma, že? Jako Sigma jako strašný týpek. Ty jestli si stakneš pultinu, tak já jsem v prčicích. Ale ty jsi mrtvý, ježiši, tak to bych fakt nechtěl. Ježiši, tady jsou dvě mouchy, teda hmyzy. A týmujou spolu. Nechtěl bych si ten ultinu! Jo, dobře, no, tak to se mi úplně nepovedlo, ale doufám, že to někdo sundá. Protože ten už měl fakt málo životu. A... Jo, tak teďka musím jít. Ono to nefungovalo! Podíváme se na to, jak Lily umře. Lily mrtvá. A naštěstí jsme byli top 4. Kit. Jo, Kid is down. Kid is down, další kid je tady. To je Big Mac, ten už down nebude. Skoč po něm. Jsem se ukázal, sakra, když se neukázal, tak už potom Coltovi možná skočil. Jo, srdce. Tady vám dám Cčko, který nejde vidět. Tým? Kámo, oni mají i spreje tým. Očividně, tady budu 1v2 či 1v3, protože nemám hashtag tým, teda spray team, a Big Bang jde po mně a prostřeluje mě tady Memi A, by to měl schytat do ksichtu. Top 4, jdeme sundat toho kita, oh my. Yes, baby! Kit to schytal, kámo, celý ten týmerský týming tam to schytal a rozdrtil je. Začíná být fakt blbě. Ne, že začíná, mě je blbě. Jednak bolí břicho, začíná mě bolit hlava. No. Too much sugar není dobrý. Je nás stále 5 a já nechci být ten pátej a už jsem čtvrtej. Nahoře je Kit a tady je rozjetej Mortes. Kite, kde jsi? Kite, přijeď! Do prčic! On mi dal ulti, no já jdeš 0 dal ulti, tak je mrtvý, já jsem se, že fakt byl první, kámo, sorry. 760 trofej? Tady si tak schovám do toho jednoho keře a budu tady kempit až do konce hry. A chtěl bych vám říct, že mi začíná bolet jazyk. Super! Kempím tu do konce hry, nikdo mě neobjeví. Já a můj keř a zóna přichází a ten Spike už by mohl být tuhej, ale já tu kempím do konce hry. Už chcípnu, musím něco dělat. Já kempím v jiným keři do konce hry. Jo. Prosím, ať jsem pátý, já jsem čtvrtý, já nemůžu.
musím žrát chobotnici! Teď jsem si úplně představil, že žeru takový ty slizký, gumový, hnusný chobotnice, který nemám rád. Ještě, že žerem tohle. No tak to si děláš srandu, kámo. A sakra, on jde po mně. Ne, I don't wanna be desátej, devátej, jsem tu hej mautinu. Prčic! Jo, jenom cítím tu bolest, protože mi bolí to břicho. Proč jsem tam šel po ně? Dneska tě ušetřím, kámo, ale příště ne. Co si myslíte, že je tady z toho? Ano, momentálně mi přijde, že mám ve svém břichu moře, vody, kde takhle plavou chobotnice a občas nějaký Cordelius s rybou. Jdeme na to. Další tarantule. Au. Je úplně svrbý nos. A jak mám rozedraný to vrchní patro už, tak nejen, že to je kyselý na jazyk, ale začíná to štípat do prvního patra. Já jsem ještě ani nedožral to minulý. Dobře, fajn. Já jsem ještě nedožral ani to minulý, jo? Dám si další dneska zelenou, jo? Šu, šu. A jim dál. Tady ta žlutá mi přijde ještě kyselější, protože to chutná citronově. Nebude tak blbě. Já nechci stýknout znovu. Dobrý. Stakli jsme teďka, to nás může zachránit tady z té šlamastiky. Já jsem mezi tím tady u toho dodžování a taktizování dožral druhou chobotnici. Docela blbě. A ještě je tady Leon, toho odtud musíme vyhnat. OK. Ulti! Kámo! Bacha, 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 bacha! Za stěnu, za stěnu, za stěnu! Dohýlovat, dohýlovat, dohýlovat! Top 4! Let's go, let's go! Let's go! Mám radost, mám radost! No, trošičku jsme ho odehnali, něco jsme staknuli, což je dobrý. Tak a musíme jít. Skok. A popis, který nás tady drtil hned ze startu, se taky dostal do čtyřkového finále a šuměl tady na nás, jakože chce týmovat. Je to taky chát. Začínám na sobě cítit, že už jako ne, už nesmím prohrávat. Oh. A few minutes later. Ne, bože! Mám tady Cordeliuse, ale vidím tady kraba. Ne, to není krab, to je nějaký ten delfín. Ten Frank mi z nějakého důvodu nechal všechny powery, který potkal. Říká si jako, že to tady asi podrtím a pak vyhraje asi. Not good. Potřeboval bych Franka. Ultina. Ty vole. Ten Frank je mrtvej. Aha.